Je 28. října 2017 a učiliště v Malých Svatoňovicích se opět rozeznilo tóny bluegrassové muziky. Bluegrass, rytmický hudební styl, který vznikl v roce 1948 na jihu Spojených států amerických, navazující na hudební tradice tamnějšího bílého obyvatelstva. Řadí se mezi country a westernovou muziku. Většina skladeb je poznamenána vlivem angloamerického folkloru, ale i prvky jiných národů proudícího v té době do Nového světa. Je to hudba, kterou začali hrát v roce 1946 Bluegrass Boys. Čím je pro vás bluegrass? Dneska už dokážu pojmenovat, proč se mi to, když jsem byl dospívající chlapec, líbilo. Líbila se mi ta surovost, opravdovost a vlastně je to, dalo by se říct, že to je taková lidová muzika. Já když jsem se jako malý kluk nebo mladý kluk střáhnost podobně postiženýma, tak jeden z nich říkal, budeme hrát bluegrass. Já jsem říkal, co to je? On říkal, to je zběsilý solování všech členů kapely. Tak to je pro mě bluegrass. Muzika, která vznikla někde v historii a od které se posledně odpíchly další nový styly, jako je i dokonce rock and roll a později metal. Je to hudební žánr, který hodně poslouchám, mám ho hrozně rád, nabíjí mě. Když jsem vyčerpaný nebo něco, tak si prostě jenom chytnu mandolinu, housle, něco a prostě si zahraju a tak nějak mě to dobíjí energií. 60. léta, Green Hornets, Rangers, bylo takový okouzlení tou muzikou, no, hlavně banjem. Tak pro mě je to hudba, kterou hrajou většinou milí lidi a je fajn se s nima setkávat. Klid, pohodu, kamarády, tak jako je to tady všude. Zaujalo mě, když jsem jednou slyšel nějaký rozhovor s kytaristou, s klasickou kytarou. Když se ptal, jestli cvičí, tak odpověděl, že necvičí, že medituje. Vidím to něco podobného, no, že když si na banjo zahraju, takže to je něco jiného než trénování prstů nebo hudby, ale jak ten myšlenkový pochod. Samozřejmě to vzniklo někde u těch táboráků kdysi dávno, takže taková hudba, která mě spojuje i s přírodou. Bluegrassu byl v Malých Svatoňovicích zasvěcen celý víkend. V pátek se konalo zahájení a v sobotu už před 9. hodinou raní proudili učilištěm skupinky muzikantů s nástroji přes rameno, kteří natěšeně spěchali do tříd, aby se naučili něco nového od největších špiček tohoto žánru. Hudební nadšenci se zde zdokonalovali ve hře na banjo, mandolínu, kytaru, kontrabas, ale i ve zpěvu. Na foukací harmoniku se hráči mohli něco přiučit od nejuznávanějšího českého hráče na tento nástroj, Čárlího Slavíka. Jak se vám líbí tady v Malých Svatoňovicích? To tady zbožňuju, protože líbí se mi, jak to mají hoši zvládnuto úplně perfektně organizačně a líbí se mi vlastně i atmosféra sobotního koncertu. Já jsem tady poprvé, já jsem samouk, ale mám hudební vzdělání, takže tak nějak jako vím, jak se mám učit, ale samozřejmě tady čekám, že by tady poradili něco, na co bych třeba sama nepřišla, anebo než bych přišla, tak by to trvalo hodně dlouho, tak si myslím, že jako něco mi to dneska dá. A kde účastníci nabité dovednosti využívají? Hrajeme na country večerech, kde se hlavně zpívá i tančí. A já mám ještě jedno takové sdružení pro radost, to se jmenuje Zpívánky a tam vlastně obnovujeme takovou tradici, kdy se sejdeme v hospodě a zpívá celá hospoda, mám tam pro lidi zpěvníky a lidi zpívají podle těch zpěvníčků, nebo na našich stránkách se ty písničky stáhnou, na opravdu všichni zpívají a když zpívají, tak zpívají, nemluví, pak mají přestávku, tak si povídají a pak se zase zpívá. Hraju v bluegrassové kapele, hrajem teda bluegrass, country, irskou hudbu. Hrajem s kamarádama, hrajem jenom pro radost na narození nové akce a podobně, jako jenom tak soukromně mezi partou přátel. Víš, pro vlastní potěchu a pro naše kamarády víc než nějaké festivaly a podobně. Ale vydrželo nám to už asi 33 let. Kolik času tomu věnujete? Snažím se cvičit denně, pokud to jde. Samozřejmě ne vždy to práce dovolí. Věnuju tomu celý život, bych řekl. Samozřejmě, že musím chodit nějak do práce, ale je to, myslím, hlavní věc, který se věnuju ve svém životě. Poslední tóny zněly v neděli odpoledne při společném vystoupení všech zúčastněných pod taktovkou Petra Brandeise. Thank you.
Co Čech, to muzikant. Tak toto známé rčení se letos v Malých Svatoňovicích rozhodně potvrdilo. Pro televizi ES Helena Melicharová.